Tak krásný večer. Pěkný večer vám všem u našeho druhého veřejného setkání u dechových technik, tréninků, prostě různých meditačních forem, práce se sebou v souvislostech gracia, tedy vědy, chemie a duchovna, tedy toho, co mám uvnitř v tom prostředí toho prázdna, ticha, klidu. A propojováním těchto věcí se zabývám. Mě jmenuje Rostislav Václavek. Jsem zakladatelem projektu a přístupu, holistického přístupu k sobě pěti pilířů zdraví skrze zdravé dýchání, otužování, mentální pohodu, fyzické zdraví a vyváženou stravu. A díky tomu, že jsem měl možnost vlastně udělat i mezinárodní certifikace na metodiku Buteyko pro astmatiky, alergiky, lidi dušné, a na metodiku funkčního dýchání pro sportovce Oxygen Advantage, tak vlastně jsem začal propojovat jednotlivosti do souvislostí. Krásný večer, Daní, ahoj, Marti, krásný večer, zdravím vás. A tudíž předpokládám, že všechno funguje, což je super. Tak mě ten dech začal zajímat opravdu ve velké míře v propojeních, které běžně nejsou na pořadu dne nikde jinde. A vytvořil jsem vlastně systém takzvaných dechových fúzí, tedy dechové fúze je můj pojem, který vlastně jenom dotváří tu představu o tom, co se vlastně děje, když se sfúzují nejenom ty dva světy, tedy to duchovno a to rácio, ale když se sfúzují jednotlivé komponenty dechu, které mají neuvěřitelný dopad na kvalitu lidského zdraví a nejenom toho fyzického, ale hlavně toho mentálního, z kterého potom to fyzické tak nějak vyplývá. Dobrou zprávou je, že vlastně vysílání na vaše žádosti opakované jsme tedy začali dělat i veřejně, to znamená vysílání probíhá v této chvíli do skupiny Pěti pilířů zdraví, na facebookovou stránku Pět pilířů zdraví a na YouTube kanál Rostislav Václavek. Takže na YouTube i na stránce Pět pilířů zdraví vlastně můžete sdílet, můžete prostě si to dát na svůj profil, tak jak jste vlastně chtěli, že to potom nemůžete najít a tak dále. Takže je možné prostě dobré věci už i sdílet směrem ven, protože jsme si říkali, jak to prostě provést, tak to jsme se s Peťkou rozhodli, že ta možnost tady je. Takže děkujeme i vám za impuls vlastně, jak to nasměřovat z té uzavřené skupiny, která tvoří ten bezpečný prostě přístav, tu pohodu pro lidi a členy uvnitř vlastně skupiny Pěti pilířů zdraví, kde se děje všechno podstatné. Nicméně směrem ven je určitě důležité prostě prostoupit tak, aby to dobro to mohlo dělat i jinde, než jenom uvnitř té skupiny členů. Takže ahoj ještě jednou všem, já vás tady vítám a dneska to bude velmi zajímavé, protože technika, kterou dneska budeme provádět, meditace s navyšováním oxidu dusnatého, a tedy NO, a ještě neproběhla, ještě nebyla nikdy. Jo, je to dneska vlastně takové zase poprvé, tak jak to jako máme. A díky tomu, jak je fajn začít chápat a uchopovat si ten prostor toho dechu a toho, co ten dech vlastně všechno dokáže, tak je vlastně základním komponentem toho celého procesu i to, že vím, co se sebou vlastně provádí. Když budu v nějaké meditaci a budu tam vlastně, jako, že mi někdo řekl, ať si jako udělám, no, tak ji budu dělat, ale ve výsledku vlastně vůbec nebudu jako vědět, co se jako děje, proč to dělám a v tom dělání vlastně vůbec nebudu, protože pořád budu jako zkoumat, hodnotit, analyzovat, kontrolovat, jestli to dělám jako dobře nebo to dělám blbě. Takže se člověk potom promedituje celým životem, je mu to úplně k ničemu, ale prostě jako dělal to. Takže my místo toho dělání, té meditace, v ní budeme. A budeme v ní tak, že to, abychom ji jenom nedělali, ale abychom v ní byli, tak podpoříme určitým spektrem dýchání, které nám zařídí to, abychom v ní opravdu byli. A ty dechové komponenty, ahoj Honzo, ahoj zdravím, ahoj Janí, a ty dechové komponenty, které vlastně budeme mít,
nebudou nijak složité, protože se nejedná o složitou dechovou fúzi, jedná se prostě o v podstatě jednoduchost a dá se vlastně využít kdykoliv, kdy budete při těch technik sklidňování stresu a uklidňování se a zrovnovážnění se a tady těch věcí je spoustu všude, akorát, že vlastně se nikde, myslím si, že téměř nikde, se nepracuje s funkčním dechem, s oxidem dusnatým, tak, aby způsoboval ještě navíc nejenom kvalitu, zkvalitňování vaší KP, tedy kontrolní pauzy, zkvalitňoval vlastně stav vašeho těla, ale navíc působil ještě v souvislosti s parasympatikem, to znamená s vaším nervovým systémem ve smyslu jeho relaxační části. A umocňoval tu relaxaci v kvalitě vlastně toho dýchání a propojoval účinky vlastně toho oxidu dusnatého, které za chvíli sami pocítíte, velmi jednoduchou, krásnou formou a spojil ho s tím klidem a tichem, které tam bude vznikat. Základní věc v uchopení vlastně dechu a jeho nejenom nádherné míry toho, co mi může dát v klidu, tichosti, ale i jeho funkčnosti a využití vlastně pro lidský organismus i z hlediska toho, jak moc ovlivňuje neuroendokrino-imunitní systém. To znamená vaše nervy, váš nervový systém, jestli ho aktivujete nebo ho dáváte do relaxace, vaše hormony, to znamená stav vašeho hormonálního mixu v krevním řečišti a samozřejmě v celém těle, jestli podporujete dechem aktivitu stresových hormonů anebo umocňujete prostě tím dechem relaxaci v celém vašem těle a měníte ho chemicky a tím pádem samozřejmě se projevuje jinak váš srdeční tep, vaše práce s mikrobiomem, to znamená vaše trávení, všechny vlastně tyto komponenty, jak se říká, že jsou druhý mozek, tak vyplývají primárně z kvality vašeho dýchání. My si dneska uděláme vlastně dechovou techniku, dechovou meditaci s navyšováním NO, oxidu dusnatého. O oxidu dusnatém je to v naší skupině 5 pilířů zdraví napsáno mraky, stejně jako ve skupině zdravé dýchání Butyko Oxygen Advantage. A můžete si najít o tom spoustu informací, nebudu už to tady prodlužovat, protože máme praktikovat, jo? Nemáme to prokecat. Jenom v krátkosti je to plyn, který se nachází v paranasálních dutinách a slouží nám k aktivaci dezinfekce vlastně našeho vnitřního prostoru, působí antivirotický, antibakteriálně a antipatogeně. Je to neurotransmitter, to znamená, zlepšuje nám paměť mozku a kvalitu jeho práce. Je to vazodilatátor, takže pomáhá vlastně v prokrvování umocňovat působení na sliznice v horních cestách dýchacích, kdy vlastně upozaďuje jejich zduření, v případě, že je používán smysluplně. Proto vlastně můžou funkční dechové techniky řešit astma, alergie, dušnosti a problémy s dechem jako takové. A sekundárně potom samozřejmě únavové syndromy, fobie, deprese, úzkosti a věci, které s tím souvisí. My si dneska vlastně se umocníme ten prostor toho klidu a ticha dnešního večera v 10 minutách meditace, kdy budeme za pomocí dvou komponent krásným způsobem navozovat parasympatický stav našeho organismu, to znamená klid. Budete si odcházet vlastně od stresu, ale navíc u toho budete určitou technikou produkovat 15-násobné množství oxidu dusnatého, který vlastně nám bude pomáhat k ještě protažení vlastně uzdravení těch dechových cest a umocňovat potom práci i s navyšováním vaší funkčnosti, vašeho dechu potom na spánek, kdy vy potřebujete ve spání jenom dvě věci. Mít čistou hlavu a funkčně dýchat, tedy zařídit, že budu v noci dýchat správně, dýchat nosem a dostanu se prostě až do toho hlubokého spánku, tedy do té sféry vědomí delta, kde my se dostáváme třeba v dechové fúzi delta, kterou už určitě někteří znáte. Dva komponenty budou takové. Oba dva vlastně v určitých spektrech už jsme dělali, ale v tomto měřítku, v tomto použití a v uzavřené formě ještě ne. První bude takzvaný ocean breath. Ocean breath neboli dech moře, kdy vlastně já se nadechnu nosem do bránice a vydechnu otevřeně, my jsme dělali otevřený ústy do uvolnění. Jenže my teď potřebujeme vyřešit úplně jiný problém, a to tak, že já potřebuji umocnit reakci toho oxidu dusnatého
a proto nebudu používat ústa. U této meditace budeme jak nadechovat, tak vydechovat pouze nosem. To je základ. Jakékoliv funkční dýchání, které máte používat 24/7, to znamená 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, je založené na dýchání nosem, a to v jeho výdechové i nádechové části. V momentě, kdy třeba u nějaký dechový fúzi používáme výdech ústy, tak je to proto, že je to z důvodu ovlivnění endokrinní soustavy a nějakého stavu, který má vyvolat to dýchání, které je v té dechové fúzi použito. Správné dýchání funkční samo o sobě by mělo být neviditelné, neslyšitelné a mělo by být nosem a nosem, nádech i výdech. Nádech způsobuje aktivitu, tedy aktivuje vám sympatickou část vašeho nervového systému, a výdech způsobuje relaxaci. Uvolňuje vás. Z logiky věci tedy, pokud budu hluboce nadechovat a krátce vydechovat, způsobuju si aktivitu. Pokud to otočím a prodloužím výdechovou část, způsobuju si relaxaci. V tomto módu si můžu snadno začít se orientovat v tom, jak si začít tak jako nějak upravovat ten dech dle potřeby toho, co chci se sebou dělat. To je začátek. No a my použijeme ten ocean breath v tom výdechu uzavřeně. Takže místo toho, abych udělal otevřený hrtanový, tak to udělám se zavřenou pusou a pustím to dovnitř. Nosem vydechnu a ten hrtan vlastně nechám stažený. Uvolnění. To bude jedna komponenta, jedna složka. Druhá složka meditace bude, a všichni to už určitě znáte, určitě jste slyšeli, takzvané ómování, ohm healing, ohm chanting, bzučení, vibrování. Jo, znáte to i v otevřené formě, třeba se nadechne na ohm. My jsme to dělali v dechové abecedě, jako třeba P, úplně otevřená forma. Ale teď nám jde o to, že u toho ohm healingu, ohm chantingu, ohmování, vibrování, bzučení, nastává právě chemická reakce, kdy se aktivuje až 15-násobné množství toho oxidu dusnatého. Proto já ho nepotřebuju vypouštět ústy ven, ale budu to dělat uzavřeně. To znamená, v tom omování budu mít zase nádech nosem a výdech v tom omování bude také nosem. Tedy bude nádech. Výdech. Nádech. Výdech. V tomto režimu, tedy ocean breath, uzavřený nosem, a omování, se dostaneme do režimu, kdy největší problém u meditačních technik je, že vás myšlenky pořád odvádějí pryč. Potom vlastně ta meditace je vníveč a vy ji děláte, ale u toho už myslíte jako, tak jako co, a co ještě musím zařídit. Je to stejné, jako když jdete třeba se zacvičit a u toho už přemýšlíte, co musíte ještě nakoupit, kam musíte ještě zajít a vlastně vědomě tam neprobíhá vůbec nic. Tedy účinek se mine. My dneska to uděláme tak, aby meditace nebyla dělána, ale v meditaci, abyste opravdu reálně byli. A proto je meditace založená na tom, že vy si jednou nadechnete pomocí ocean breath, vydechnete, ale druhý nádech a výdech bude omování. A tak to budeme střídat. To, co to udělá, je geniální, je jednoduché a je neskutečně efektivní v tom, co to způsobí. Efektivně blbé slovo u meditace, ale já to tak prostě mám, jako už to tak mám prostě nastaveno, že ty slova používám tak jako ne úplně vhodně nikdy, ale to se asi nikdy nezmění. A nebuďme dokonalí. Tedy, tím, že já budu střídat ten dech, tak on zaprvé způsobí, že se na něho prostě jednoduše budu muset soustředit. Je to jako u té dechové abecedy. Ty písmenka mi pomáhají k tomu, abych neutíkal vlastně jako do jiných myšlenek. Tady u toho střídání budu používat vlastně ten dech k tomu, aby mě kotvil v tom bytí. Abych pořád v té přítomnosti byl v té meditaci. Abych ji nejenom dělal a byl myšlenkama někde jinde, ale abych v ní byl. A teď ten druhý efekt, ten obrovský, velký, nádherný,
je, že vlastně vy díky tomu, že vlastně budeme prodlužovat výdechovou část, postupně půjdeme velmi hluboko vlastně do sebe, co se týče uvolnění, rozvolnění. Sepnete tam parasympatiku, začne se vám slinit, sepnou se vám slinné žlázy, což je jednoduchá reakce, jak rozpoznat, že jsem v relaxaci. Jo, když mám sucho v puse, tak jak já teďka třeba, když mluvím, tak se napiju, tak nejsem úplně v parasympatiku. Jo, jsem v aktivitě. A v momentě, kdy vlastně začnu používat určitým způsobem, správně, ten režim vlastně toho dechu relaxačního, tak důkazem na té vědecké úrovni, na tom ráciu, je, že se mi sepnou slinné žlázy. A vím, zase vím, že prostě jako si dělám dobře. Vím, že můj nervový systém je v relaxaci v parasympatické části a to mi stačí prostě k tomu, aby se hlava kotvila. Jo, je to fajn, jo, prostě půjdu spínkat, paráda, pohoda, čas. Takže my si uděláme nějakých 10 minutek. Bude to opravdu jako forma, kterou jste ještě nezažili. Takže se na ní připravte. Já vám teďka vlastně ukážu, jak to bude probíhat. První si to ukážeme, pak se vás zeptám, jestli máte nějaké dotazy. A potom začneme. Když se na začátek jenom si zvědomíme, co se bude dít, takže nádech bude nosem do bránice. Výdech ocean breath. Nádech do bránice. Výdech, omluvání. A teď zpomalím. Tímto způsobem budu střídat ten ocean breath a omovací formu výdechu. Uzavřenou pusu a dělám vše dovnitř. Po 10 minutách, když to uděláme, budete to dělat, pokud to půjde, se zavřenými očima, ať se uvnitřníte, ať si tam vlastně ten vnitřní prostor nacítíte. Vše je nutno dělat opravdu v uvolnění. Nemít tam žádný stres na konci výdechu. Neprodlužujte si to uměle, jakože a potom prostě se dostanete do stresu. Všechno jenom do uvolnění. Tak, jak vám bude vyhovovat, tak, jak vám to bude plynout, jak vám ten dech prostě půjde sám, tak jak říkáme, že jo, taky klauzule, kterou jsem vymyslel, že dech určuje pohyb a nikoli pohyb určuje dech, protože je to logika. Jo? Pokud začnu poslouchat to tělo ve smyslu dýchání, zjednoduší se mi všechno v životě. Začnu to prostě jednoduše dělat tak, jak se má. Všechny chemické reakce začnou probíhat v můj prospěch. Je to kouzlo. A když začneme, 10 minut tedy uběhne, tak po těch 10 minutách si 3 minutky procítíte v klidu, v pomeditačním stavu, kdy jenom pozorujete ten prostor, necháte mu chvilku klidu. Díky tomu, že ta technika je nová a já bych byl moc rád, kdybych mohl i od vás dostat nějakou zpětnou vazbu a potom třeba jste mi mohli tady napsat, protože se nebudeme loučit. Po ní je to možnost vlastně, jak to potom sdílet si, v případě, že ucítíte, že máte k tomu co říct, tak bude moc fajn. A ještě druhá taková informace, než začneme. Zítra bude zajímavý den. V 12.45 budu poprvé v celostátním kanále České televize Sama doma na téma právě dýchání a přínos dýchání i pro ženy. Takže od 12 do 2 tam budu i na chatu, budu tam mít vlastně ke 3 vstupy, takže se jako na to těším a kdo se budete chtít podívat na Sama doma, tak můžete zítra nebo potom prostě někdy na internetu záznamu. Takže bude to asi zajímavé. A je mi ctí, že je možnost prostě i to takhle v České republice nějak poprvé zveřejnit ve smyslu celostátního kanálu. Takže bude to fajn. Tak, když půjdeme tedy do té rychlosti, jak se tady ptá i vaše Ševčíková, a vyrosti při výdechu, při té rychlosti dýchání, nemývám úplně vydechnuté plíce, je to OK, jde o přirozenost.
přirozenost, nádech, výdech. Pokud ještě prostě mám prostor, tak si vydechnu a já to zpomalím, jo, nemusíte se bát, nebude to žádná rychlost, bude to prostě jako pomalé, pohoda, jo, jde o to vlastně se opravdu vyklidnit, úplně se vyklidnit. Tak, takže první věc, technika je možná, aby byla provedena v sedě, stejně tak, jak je možná, aby byla provedena v leže. Nemá limit. Spoustu lidí, spoustu věcí a spoustu technik a metodik a meditací určuje spoustu pravidel. Sedněte si takto, mějte prostě všechno takto, to se nedá dělat takto, to se nedá dělat takto. Potom člověk se soustředí jenom na ty pravidla, jestli to dělá vlastně dobře, a soustředí se na to dělání místo na bytí v tom. Takže já to mám jinak, těch pravidel nedávám prostě hodně, aby vlastně člověk opravdu vnímal ten dech jako ten základ. A to tělo už si potom s tím udělá své. Nevnímejte první tělo, ale snažte se přes svůj dech vnímat potom tělo sekundárně. Potom se začnou dít věci. Takže, jestli nemáme další dotazy, kromě toho, že se Martia teda ptala na to, jestli je lepší sedět nebo ležet, takže otázka zodpovězena dle vlastního uvážení. A pokud nejsou další otázky, tak můžeme tedy vstoupit do meditace s navyšováním NO, oxidu dusnatého, která vám krásným způsobem navodí uvnitřnění, zkvalitní a zfunkční, pročistí váš dech, je ideální před spaním, je to krásná technika na uvolnění stresu a navíc zvědomuje vám, že dech není jenom něco, co je automat, ale že pomocí dechu se dají dělat neuvěřitelné věci v lidském organismu. A to, že se s ním dá pracovat na základě chemie, je věc, která je pravděpodobně celkem nová a ne úplně ohmataná a je krásná. Takže jdeme na to. Můžete si srovnat tělo v případě, že sedíte. Nohy si jenom dejte na podlahu rovně vedle sebe, nemějte je překříženy. Pokud ležíte, tak se uvolněte. A já se budu snažit dýchat nahlas, tak abyste mě slyšeli, protože bych byl rád, kdybyste měli zavřené oči. A na otázky, které tady jsou, co si myslím o dýchání 4-7-8 k rychlému usnutí, kačí, je to jenom jedna z technik. Jo? Tak jak těch cest je prostě uklidnění spoustu, takže technik je mraky, ale je důležité vlastně nedělat techniky, ale začít pozorovat sebe a být v tom, co dělám, to je základ, jo. Techniky je miliony, ale pokud nepochopím základ uchopení, tak ten dům prostě stejně nikdy nepostavím, jo, toho kvalitního organismu ve smyslu jeho mentální, duchovní i fyzické schránky a kvality, imunity, rovnováhy. Tak, takže to jenom k tomu. Můžeme? Začínáme. Nádech. Nádech.
Zpomalím si. Thank you.
V sobě samý, jen pozorujte a nechte se unášet.
lahoučku si otevřete oči, pokud jste mi tam na druhé straně úplně neodpadli, což je v pořádku, protože od toho to je, aby si člověk odpadl z toho beta stavu vědomí, toho hercového, vysoce frekvenčního módu, kdy mi tam vzučí prostě v hlavě mraky myšlenek. Hore jde si vlastně do toho ticha a pohody sebe sama. A ještě navíc vysokým benefitem funkčnosti toho, co se sebou činí. Takže jsou to prostě krásné věci. A mě by jenom v tento moment, kdo bude chtít a je ještě přítomen, zajímalo, jestli jste na sobě něco pociťovali. Přivítám jakékoliv poznámky typu, co to s váma dělalo, výtky, cokoliv, co vlastně vás napadne, protože díky tomu, že to spolu utváříme, ten prostor vzniká. A cítím, že je prostě krásný, že je to věc, která prostě jako není řešena téměř vůbec. A z toho důvodu, co to vlastně v mém životě změnilo a jak moc ho vlastně změnilo, tak vím, že cesta skrze vlastní dech a jeho poznávání je úžasná. Ale poznávání v souvislostech, ne izolovat do nějakých technik jenom, ale uchopování v tom procesu, že i otužování souvisí s dechem, studená voda ovlivňuje náš dech, že i mentální pohoda souvisí s tím, jakým způsobem se sebou zacházím dechově, že i fyzické tělo má přímý souvis, naprosto přímý souvis s kvalitou dechu. A samozřejmě, že i mikrobiom a jeho kvalita a strava, jak ji přijímám, souvisí s tím, jestli prostě správně dýchám a masíruju vlastně tu oblast toho bříška 22 000krát denně správně, anebo 22 000krát denně ho nechávám mrtvý. Takže tyto souvislosti jsou velmi důležité. A to, co je ještě dalším benefitem těchto technik, je velké teplo, které se rozlívá po těle. Je to chemická reakce, která je umocněna právě tím funkčním dýcháním a produkcí toho oxidu dusnatého. Takže v momentě, kdy je člověku zima v jeho periferii, znamená rukou i nohou, tak to znamená, že je má špatně dokrvovány. A proto správné okysličení není cestou obrovského množství kyslíku. No, to je prostě chiméra, je to nesmysl, chemicky to nedává vůbec žádný smysl v těle. A člověk si na to dřív nebo později přijde, a kdo nepřijde, tak je v pořádku. Takže pokud jste něco prožili, tak je dobře, že jste si vlastně mohli dopřát trochu klidu pro sebe. A já samozřejmě jsem rád, tady už slyším reakce, nebo slyším, vidím. Horké ruce naprosto uvolní se skorem k usnutí. Super, takže potvrzujete jako jenom to, co jsem řekl. Také jsem se zahřál odpočinek od myšlenek. Ano, to je cíl. Jo? Myšlenky vlastně díky tomu, že nejsou naším nástrojem ve většině případů, ale jsou naším pánem, tak jsou tím pádem naším největším toxinem, jo? Když je jich 70% negativních. Takže odpoutání se od té vlastní myslí skrze vlastní dech je prostě bomba. Krásný klid. Mám jednu otázku. Výdych přirozený, to znamená žádná pomoc brušným svalstvům. Přesně tak. Žádná pomoc brušným svalstvům. Ne. Není to silová věc. Tady toto není rázová technika. Jo, břišní svaly zapojujeme u různých technik, i u dechových fúzí určitých, kde se ráz používá. Toto není rázová. Toto je vlastně technika uvolnění. Uvolňujete celé tělo, plynete. Jo, takže je to uvolňující. Elena Kubínská. Maximálně relax, uvolnění, vnitřní pokoj. Nechci se mi ani rozmýšlet. V průběhu dýchání a i v relaxaci jsem musela často prehltat. Je to z tvorby slín, respektive nie je to oka. Je to oka. To je právě to potvrzení, že ti spouští vlastně ten slinné žlázy vlastně spouští reakci, která ti dokazuje, že jsi v parasympatiku, jo? Že jsi v uvolnění. Takže to je správně. To, že musíš polikat, je jenom prostě jako věc, kterou prostě musíš udělat, ale důležité je, že ty sliny se spouštějí a dokazují ti, že vlastně tvůj nervový systém je v uvolnění, je v parasympatiku. To je ten for, který tam nastává. Takže teplé nohy, uvolnění, třikrát jsem klimbla. No, super. Jo? Co je jednoduššího prostě jako dát
tomu tělu, než ho uvést do klidu, potenciálně do kvalitního spánku skrze vlastní dech. Co může být jednoduššího? Dát si to zadara a vysmolit se na všechny spánkové laboratoře, na všechny brýle, na všechny prsteny, aplikace a podobné jako věci. Přesto, že někoho, kdo je tím naplněn a prostě baví ho to, tak prostě je to v pořádku. Jako pokud to prostě jako cítí, že telefon mi má napsat, jak já spím, tak OK, jo, jako jsou to nějaké prostě jako přístupy. Já prostě nezdílím přístup produktový zvnějšku, sdílím přístup, že nejlepším produktem světa jsem já sám jako člověk a nástroje, které v sobě mám. A jedním z nich je ten nejdokonalejší, a to je vlastní dech. Tak. Takže já vám moc děkuju za dnešní sdílení. Děkuju vám za vaše krásné reakce, které vlastně jste tady napsali. Píšou tady ještě Jana Kutová, bez myšlenek, pocit lehké hlavy, super, Beata Janoušková, naprostý klid, usínala jsem už během dýchání, teplo v těle. A to je všechno to, co potřebujeme. Dokázat si vlastně zvědomovat, že my jsme ti, kteří vlastně dokážou tu změnu, okamžitou změnu v tom těle, ať už je mi zima, nebo je mi špatně, nebo na mě něco leze a okamžitě vlastně jsem schopen s tím pracovat, vím, co mám udělat, vím, že ten dech je chemická reakce, kterou jenom když určitým způsobem vlastně pojmu, tak si okamžitě odejdu od toho problému, protože prostě není pro něj důvod, chemicky tam prostě není důvod. Nastane tam jiná chemická reakce a ta to zastaví. Je to stejné prostě jako u funkčního dýchání, u běhu, u jakéhokoliv jiné aktivity, vlastně, když se zadýcháváme a netušíme, že vlastně si způsobujeme devastaci unavovou, vlastně devastaci těla, vyplavujeme laktát, je to zase jenom chemická reakce, nic jiného, já ji zaměním, vyměním ji za jinou. Jo. Jsou to prostě úžasné věci. Takže děkuji ještě jednou, pěkný večer vám přeju. Na příští týden se budu ve čtvrtek těšit na další setkání. A bude to těsně vlastně před odjezdem na Rusavu, kde vlastně odjíždíme v pátek a těším se vlastně na všechny přítomné. Dneska jsme vám těch, kterých se to týká, posílali maily s informacemi, tak se koukněte, co tam máte. A mějte se moc krásně a užívejte vlastního dechu do sytosti. Nezapomeňte, že radost dělat radost a hlavně, že ve smyslu dechu méně znamená více. Jo? Není to o tom dýchat kvanta a dýchat je prostě hluboce ve smyslu objemu. Je to o tom dýchat tak, aby jsme ten dech neslyšeli a neviděli ve smyslu nádechu, ale aby se kvalitně dostal tam, kam má. A potom třeba masíroval i ten mikrobiom a ten nám potom sekundárně sloužil ku prospěchu. Jo, takže mějte se krásně, nádherný večer ještě jednou a děkuju za dnešní sdílení.